kamarádi, představte si, že jsem našla nějaké ještě dárkové vánoční tašky. Tak si říkám, není tam něco pro mě? Hrabu a třeba něco vyhrabu. Tak co, mámo? Hrabu. Určitě tam něco bude pro mě. Kam jste to schovali? Nějakýho lososa bych si dala. Nebo tuňáčka. Tak kde to je? No, když to vemu, i ta taška je super. Nejlepší je si s ní hrát. Taková myška na tašce, to je pro mě hodně moc lákavé. Jak to tak krásně šustí. Tak, rozhodnuto. Je to můj pelech.